Okej, idem. Dobre, k vám. Za chvíľku som tam hore. Kto je pri tom zelenom dome? V zelenom dome? Ja neviem, ale ja som ja, som ja. Aha, lebo vyšiel si z obchodu, nie z druhej strany, zo zadu. No, ty si teď střílal? Ne. Tak niekto po mne střílal, zase. A ja nevidím nikoho. Můžu být v pohodě? A já přeběhnu vlevo, jo, tak koukej směrem k tomu krámu. Mhm. Okej, jsem pod nákladňákem, jsem už... Nevidím nikoho tam, ani za, ani vedla, nikde. V pohodě? Manoval? Hej, já už idem hore, už sa štverám. Jsem pod Tatrovkou. No, jsi takový pozorovatel můj, víš, abych viděl... To vidím. Co děje? Je na baráku. A kdo to tam běží po cestě? Stojí teraz? Já. Já ano. No, dobré. Já jsem doplnil benzín, že jo? A vracím se tam, abych zase doplnil nádrž a takhle. To asi mi někde smysl, já nevím ani kde si. Jsem prostě tady, jo. Čumím tamhle, ani trak nevidím. Ani jak jsi vyšel z toho obchodu, mal z toho obchodu, jak jsi vyšel zadu? Ty běžíš ty z kopce nahoru? Ale zabil jsem toho šmejda, co po nás střílel s tím Enfieldem. Ale nikdo nám jde asi do traku. To jsem já, klud. Já jsem teraz pri Bardokovi. Ok, tak teď už jsem spokojený. Jo, je lekáte. Máš pištol nějakou, aspoň požičat, dočasně. Počkej, pojď na kopec pozorovat. Jo, počkej, já jsem momentálně v powerplantu, pak ti zbraň dám. Čak len dočasne, ak by niečo prišlo. Počkaj, pozriem ten oný. Bežíte k tomu traku. Ale po mne zombi. Nevidím nikoho, nevidím ani vás. DMR zásobník. Mine rotor. To je požiarná stanica, Mančo, to je požiarná stanica, čo si tam vtedy toho jedno zastrelil? Ja som nikoho nesastrelil. Vieš, čo sme vyšli, čo sme vyšli hore na schody? Hej, to je požiarná stanica, ale tá druhá nie je tuto pri elektrike. Ja som niekoho u elektriny. Som blízko taký u elektrárny, nejsem přímo v asičárne. Bardok, máš ono? Som takový od dvoupatrového baráku vypadá to, že to je škúta, niekto je zčím zase. Ja střílim. Bardok, naboj do revolveru, by som poprosil aspoň dve. Tady by se mi někdo měl dát doplnit benzín. A tady. Ty jsi u špitálu, Michale. Ne, já jsem v elektru. Ty elektrárně. Ok, stačí. Mám další 6, nebo nič. Doplnil jsem kanistr. Ok, já jsem si to pregombinoval, nám 1911. Kdo střílí? Já. Dobrý. Já nevím si půjde, protože nepoznám, že to je po mně, že jo, tak... A kdo je tam blízko? Po to docela blízko, no. No takže seš někde, kde jsem já, u toho baráku, jak jsem říkal. Takže už je tam někdo při elektrině, hej, někdo je dnuka. Já tady někom tady takhle. Už dobre, okolo těba není nič, kludně běž. Máš něče na pitě, Vardok, len pre istotu. Mám. Jdu směrem k autu. Tu je flaška nějaká. Vidím tě, pěkně tě pozorujem. Bandáž. Já jdu taky k elektráně, jo, k tomu komínu. Kde si, Mančo? Tu, počkaj, len kúknem si, čo to tam všetko je. Patrol, tak zatiaľ pozerám. Myslím, že je rozbitý trošku. Dal by sa opraviť, myslím, že z tých častí, čo tam je. Ale sme to přesávali. Jo, nieco jo. Ale to treba toolbox na to, nie? Není. Není treba? Ne. Tak to skúsim. Zober, zober nejaké plechy a daj do auta, lebo je engine rozbitý trošku, som ho narazil. Je to to, je tam myslím, že jenom fuel parts a navíc je to jenom oranžový, až to bude třeba červený, tak to popravit. Jako engine klidně hned, ale nebo to jedno, třeba jde to opravit. Kto to doběhol sem ok teraz? Náš. A úplně benzín, chtěl si zbraň? Můžeš mi dát ten, ak máš ty toho kalacha. Mám toho kalacha, no mám bagu. Ale ja to položím na zem tady, na cestu. Dobre, už len piatý, nie? By mal dojsť k nám. No, Kuba. Ešte vás nepoznám po hlase. AK-74. Mám do ní zásobník. Neskoro, nechcel som byť, dneska som si na to spomenul. Keď niekto chce. Nejde. Ja mám do stanáku 6 zásobníků.
Jdu k elektrárně. Nevidím nikoho kolem elektrárny. Tady jsou i dvě kola, jo. V tom týdu, tady tom tý Tatře, tyjo, je všechno na opravu dalšího auta úplně. No, to úplně vybavené auto. Počkej, Patrol Pack, Coyote, ten menší nebo ten větší? Patrol Pack máme, ten začátoční. Jo, někdo to znamená, jo. No, dobré. Ozaj, okolo jazera jsme boli, do frasa som mohol flaštičku naplniť. Bíhám do elektrárny. Niekto strieľa. Ja. No. Je to sniper, aj takže. Niekto som asi videl za elektrárňou. Áno, vidím ťa. Je niekto za elektrárňou, však. To som ja. No dobre, tak poď, pred tebou nie je nič. Poď, kľudne bež. Já jdu úplně teraz. Vy jste prolezli? Čas si zmizel. Já jsem teď v té věži, vypadá to jak asi čárna. Jo, já jsem tady dole, já ti ještě tak navedu, nebo já to dáme doplnit benzín. Jdete prezdět hasičárnu. Já půjdu za ním do hasičárny. Zombik vám tam běží dnu, to hasičárny. Hej, běží ta zombik nějaký, nevím ku komu. Ježiš, tady to je zablokovaný, to se musí vcházet, to je pičovina. A to bude po mně, no. Zkusím ti ostřelit tato. Beži ti. No co, já tady obejdu. Pojď, pojď k nám hore. Ne, on no, tak to zasekne. Aha, počkej, mám ho odstřelit? Ne, on už se ho zbavil. Ty kokos, dobré. Kudy jsi čárny v elektrárně? Já jsem tady u tebe, jestli jsi ty. Jo. Beží, vám tam další. Dva já. Další tam jde. Další. Zombik. Máš místo, tak tady je kanistr s benzínem, teda bez benzínu. Je tu 5 cooked meal, car wheel, ty kokos, to všecko tu je totálně, fuel tank parts. Tri flašky na vodu. Tam jsou, to nemáš náhodou ty, lebo já jsem jich neviděl. Já to nemám místo na kanistr. Počkaj, čo, to je jerrycan empty, čo je jerrycan? Jaj, aha. Kanistr, prázdný kanistr, tam jsou tři. Morfium zoberem pre istotu. Už to už kokotinky. Zoberem meso, to je, nám netreba. Dobre, idete hore, hej. Ja jdu. A kde je Kuba? Kuba je v Černogorsku. Jsem v Černogorsku, hele, mám 3 bloodbagy, mám 5 morfínů, 2 painkillery. A mám pro vás 2 mapy navíc, nůž navíc, sekeru navíc, sirky navíc. A potom... Ideme do auta, ne, ideme ku němu nějak. Vrchom pojdeme. A keď dačo, otočíme tak, kde auto, odparkujeme a vyskočíme a strieľame, keď niekto na nás pôjde. Jom ešte to, ešte, ja naplním úplne všetký kanistry. Niekto sa pýta, kde je elektrárny. Podívať, kolik je tam benzínu. Tak ho, zistite, kde je a pak mu možná odepíšem. On vie, že sme tu. No to jo, ale o sniperech neví, ne? A ja mu když tam půjdu naproti a hned mi pustím klidně. Tak.
Tak jdeme, pojď ho. Ještě ne, ještě ne. Já jdu ještě pro benzín. Aha, mám jí s jebou, kde jsi? Já jsem tady u auta, beru kanistry prázdný, že jo. Ale co to máš za AKčko? AKM. Jo, tak já mám zásobník do 74. Já mám 74. Jo, jsem mu dal. Tak já ti ho nečoupnu. Já mám taky jeden. Vzal jsem dva kanistry, anebo, nebo já vezmu, já poberu i všechny kanistry, jakože, nebo. Zobrem a já potom, keď třeba. Máš to tam. Dík. Jasný. Hele, jdeme pro ten benzín teda, a tě budu krejt. Jo, já už jdu, mám u sebe tři kanistry, takže. Ok, já se schovám tuto do lesa, budem strážit. No, tak. Vy hlídejte z kopce. Dálce nikdo není? Tady v tom černu furt střílí nějaký sniper kolem mě. Dobré, dobré, už bych odsaď měl vypadnout. Kde jsi šel? Do lesa, hore jsem nad... Zobral jsem kanister, kde jsi šel? Nevím, do elektra, co... dolů. Sleduj ti někde daleko hľadom potom někdo. Já nemám daleko hľad. Možu. Já mám dosť dobré veci u seba, takže keďže skapem, tak to bude pluser. No to sami můžu říct, já mám plný bagel věcí pro vás. Jdu zombici. Kdo se tam plazí? Ale kdo to na mě kouká? S pistolí. Já. Kdo se plazí? Se zbraně. Dobrý. Kdo se tady plazí bez zbraně? Sejmul jsem dalšího týpka. Nikdo by se plazit neměl. My jsme všetci spolu, všetci, takže... Já jsem zostal při čípe, takže nikdo... Je tady nějaký týpek a nemá ani pistoli. Zabij ho. Pedli, tepaj. Tak ho nech. Když to není hrozba, tak ho nech. Zatiaľ není hrozba, keď bude mať zbraň, tak už sa pýtať friendly nebude. Počúvajte, vyneste při jeepe, hej, takže hoď kdo to bude, strieľam, hej? Áno. Povieme, keď ideme ku jeepu. Tak kde si, ja si šiel za mnou s tým kanistrem? No ja som s tebou, tu. Tak to, nejseš tady u mne, blaď. To tu leží. Tak nejsem, to je ten, o ktorým sme mluvili. Tady pojď, dopředu, či kde seš? Tady jsem. Je tu někdo, kdo to je? Tady jsem, říkám. Pojď, s tím kanistrem. Ten nákladňák to je velmi veľa, že se mohl přijít na deň. Ináč nežere až tak. Ten do toho nákladňáku se vejde strašně hodně benzínu. A nežere až tak velmi. Ani nežere moc právě, jakože to pak vystačí na hodně dlouho. Já jsem to nechtěl položit. Ale páni, tam, kde jste ho vydali... Mám. Dobře, pojďme. Tak toho vidno až z konca Černokorska, dobře, že nie. Nevadí, to je dobré. No a přijde se mu někdo. Tak už jsem vrací, jdeme nahoru. No, kurva zombík. To je jedno. Už běží za tebou. Dobře, jdeme ku autu, keby dačo, hej. Já jdu ze strany, co jsme přišli. Jo. Mám tady toho. Mám čo, od cesty jdeme, hej. Do spodu, hej. Povedz, keď budeš na kopci, že budeš vycházet. Zombika mám za chrbtom, tak keď vieš ho strieľať, ako. On tu nevede ze zombie, budou mít do kopců ani moc. No dobré, no. Já už tak sejmu po cestě. Hele, už bych tam zvám. Už tam dělá píčoviny. Pít kudy nahoru ani ten. No dobré, no. Bacha na toho troubu, kdyby nahoru našel zbraň a chtěl být zlej. Takový samo, nevidím vás. Tam budem na hoře, už jsem na cestě. A jsme to dali pohled. To... Ježím gautu. Jsem byl já, jo. Chuj, jsem se zlákl. Ale říkám, v tom nákladě, jako je to benzín, my jsme udělali celou mapu třikrát. Hláste všetko ináč, čo strelíte, kde utekáte. Hlavně, že kedy idete strelit? Hlásím se.
se skoro nesral. Čorám se v nose. Čorám se v nose. Dobre, natankujem ho, hej. Já už na něj jdem do hajzlu. Už je plnej, myslím, natankovaný. Pozrím se, hej, dlouho. Skoro plný je, no. No tak já jsem dal ty kanistry do auta, že jo? Já dám ještě jeden kanister do auta. Moc dlho jsme tu, už si nás někdo vezme. 4 kanistry máme, ty vole. Dá se sadnout do středu? Jo, dá. Tak jdeme do toho, jo, do černa. Já, někudy. Sedím vedle těba. Pojďte ke mně někdo dozadu, ať tam nejsem sám. Někdo musí, no. Jdem. Počkej, jdeme já. Počkej. Nech tam máme party. A já nevím, či budeš vědět. Ano, však. Od boha. Žena má šoferovat. Oh, tato jsme mrtví. Ale není blondýna. Je. Co dáme kostky? Takže do černé, jo? Kto sedí vedle mňa? Vádok, ty? Pokývaj. Ale asi pojdu po pole. Ne, já jsem oproti, já jsem samotár. Pokývaj. Já myslím, na čele, tam. Ale hlavně nejďte po silnici, jeďte klidně do Muglijevky, sejdem se tam, sejdem se u hradu. Já teďka vybíjám z černa na sever a já to zvládnu. Čo, páni? Tak já ti tam... Ups, já jsem rozprával na velitelskou. Jo, tak dobře, do Muglijevky, no. Cap. Tak ho navigujte někdo. Já vím, kudy, to je furt pohlavní. A ty jsi v tom městě byl teraz? Co jsi to hovoril za město? Muglijevka. Ale předtím. Kde jsi se zrodil, tak? Já? Já nevím, teraz ho vzpomínám, takže... Ten pjatý, čo není snadný. Kuba, on Černogorsk. Ale říkám vám, jeďte do Muglijevky. To potom dobře, tam jdete. Ale já jdu. Vodička. A já bych tu u jezera napustil. No, tady ještě jezer bude. Tady ještě jezer bude. Mhm. Zobral jsem za 5 plechověk od auta, takže... U mě hledajte. Pět plechověk čoho? Sody. Tam se něco koupí vnitři. Jo, já ne. Či? Tam je dobytok. V té vodě. Mm-hmm. 3 krávy boli v jedné hlubke. To víš, kolik je v té vodě bavím. Když dám teraz výsky, dám věc. Se stane to. Ale tak co? Dáme ty nebo ty? Kostky nebo co? Kostky, jo, já pijeru do tě. Počkej, kanál vozidla. No tak šlo, paní. To čo, paní? Kokos, huba, choď. Jedem do zásobníku. Išiel som ja raz takto po ceste. Ticho, vodič. Ticho tam. Šoferuj. Šoferuj. Vyber karty. Ani auru. Dáme, ideme žolika. Vyber karty. Čiže, kto je vedľa nás? Tomáš? Nie. Michal. Já řídím. Aha, takhle Lukáš je pro nás. Kudy vede, kam vede ta, to je... Michal, než je na zavěš. Tohle to vede do pusty. Prečo stojíme? Pome, pome. A doleva. Nevím, nejdeme, nebo... Jasné. A žijím. Máš směšné pery. Aj ty, to zprávaš, jak... Ale novém. To nevím. Se ti ledva huba hýbe, keď chceš. Telenovela, tak to myslím. Aká telenovela? Čo? Ja s dubbingom. Cannot fire. Tak koukejte v okolí, jestli ho vidíte helicrash. Ináč, ktoré je nastavenie to, aby som mal lepší zvuk na voice, keď niekto rozpráva? VON o zvukoch.
asi on. Mikrofon, ne? Ne, von. Mikrofon je tvoj. Povedz niečo teraz. Dal som to vyššie. Počal sme po klientce. Lepšie ťa počuť asi. Ja si dám aj mikrofon ešte hore, aj ten von si dám hore. Môžeš kľudne. Ty ideš odkud, Kubo, přesně? Já jdu z Černa na sever nahoru, takže já budu za chvilku v té Mogliljevce. Těba je počuť, tlaček. Cože? Čo? Cože? Komu se podarilo? Co jsi to udělal? Co jsi to udělal? Já jsem neudělal právě nic. Já jsem nic neurobil. Taky ne. Ne. Dobré. You are dead, čo se stalo? Hej, jděte pryč od toho auta. Pryč, pryč, bucha to. Já už jsem vybuchl. Já se nevím pohnout. Někdo ma musí zachránit. Ide mi krv dole. Má někdo zdvihnout stade? Tak jdi z hry, když si ztratíš krev. Nejde mi ani to. Medic. To mě zastřelil. Někdo zastřelil. No. Hey. Jsem to říkal, že to nemohlo vybouknout jen tak. Tam je podle mě nějaký sniper. Ty krávo, já jsem tady byl živý, já slyším boom a... Strelil do nadržení. Hej, teraz ma někdo zastřelil, hned jak jsem se spawnul. Deadline ma zabil. Abo čo? Deadline. Bubel zabil. To je dost jasně. Horší jedině po nohách a střílet všetko, čo uvidíme. Jinak se nedá.